Za 119 999 korun se dá dneska v autobazaru koupit celá řada aut, s kterýma můžete normálně jezdit. Třeba takováhle dvojková Fabie. Ale pak se také za ty samé peníze dá koupit auto, s kterým se jezdit vůbec nedá. Kterého jsme se ještě před pár lety všichni velmi rádi zbavovali. A dneska mnozí tyto vozy normálně kupují, i se o ně přetahují, strašně jim fandí. Přitom jsou to auta, která na křižovatkách zasínají, v kolonách vaří, v létě je v nich horko a smrad benzínu v zimě netopí. Možná už tušíte, co je to za auto, ale pojďte za mnou, pojďme se na něj podívat. Pojďte. V Ačkách vymysleli něco, čemu říkají Mototechna, kde právě mají různý takovýhle auta, respektive Mototechna Classic. Jo, tamhle už to vidíte. Tady nějak prokličkujeme. Už možná tušíte, že jo? Tady, podívejte se. Škodovka 120. Ale úplně obyčejná, to je normální L-ko, to není žádné řeznické GLS-o. Vy si jistě říkáte 120 za 120, to bude nějaký takový ten poslední model 136 GL, co třeba už měl motor z Favorita v exportní metalíze. To byly už dlouho ceněné kusy, ne. Podívejte se, tohle je normální 120L. A normálně taky za 119 999, jako ta Fabie. A to si říkáte, to Ačka jen tak zkouší. Ne, minulý rok tady měli 105S. Když o tomhle říkám, že se s tím nedá jezdit, tak užovka 105S bez posilovače brzd a se šnekovým řízením, to je teprve peklo. A prodala se za 100 000 po měsíci, bez problémů. Myslím si, že i tohle si někdo koupí. Pojďme se na to podívat. K vozu nemáme samozřejmě žádné dálkově ovládané centrální zamykání, ale pěkně tři klíčky, možná si je pamatujete. Tenhle je od zapalování, tenhle je asi od nádrže a tenhle bude od dveří. Tak pojďme to zkusit. Tak, ještě navíc to tam musíte strčit správně, povedlo se na poprvé a uvidíme. Tak vytáhnu sytič, třikrát šlápnu na pedál a jdu na to. Tak nevím, zkusíme ještě jeden trik, který si pamatuju z dětství, ručně napumpovat benzín. Mohl spadnout benzín, to u nich bylo velice časté, takže odjistíme zadní dveře, otevřeme kapotu a na palivové pumpě ručně napumpujeme benzín. Tady z boku je taková páčka. Tak, pojďme to zkusit znovu. Pokus číslo 2. Tak, ta baterka, ta má ještě tak na dvě otočení, bych řekl. Takže prostě buď se to podaří, anebo dneska nikam nejedeme. Hele, pojďme se projet. Tohle už je novější verze, která už má spojku s talířovou pružinou, takže už neškubeme a neskáčeme při rozjezdu. Evergreenem těch starších užovek bylo, ty měli ještě spojku s vynutýma pružinkama, že při rozjezdu skákali, protože ty pružinky zabíraly nepravidelně. To bylo úplně normální. No. Teď ještě jedeme na sytič a budeme muset laborovat, vlastně pozvolna zavírat ten obtok na boku karburátoru. Tak budeme muset laborovat s tím, abychom vychytali, jak se ten motor začne zahřívat, abychom prostě ten sytič zavírali, protože pak zase horký motor na sytič zhasne, jo. Vůbec to chcípání na křižovatkách, to bylo na těch škodovkách úplně to nejhorší, to naprosto devastující, to, co mnohé lidi odnaučilo řídit, pro ženské šíleně stresující záležitost, jo. Tak já teď vidím, že už se to blíží k 60, tak zkusím vypnout sytič. A jedeme tady zrovna na rušnou křižovatku. Takhle dokud jedeme v podstatě pomalu, tak to auto vyhovuje i chápu, že to někoho baví. On ten zvuk motoru, jak se ozývá zezadu, tak je to ty vzpomínky na dětství. To je jednoznačně důvod, proč si dneska lidi ty auta kupují. Ale teď začneme jít mimo město a zrychlujeme. Tak to je všechno, co z toho dostanu. Dvojku roztáhnu tak třeba na 60, 70. Trojku rozkutálíme. Na teda před náma jede tříválcová Fabie, jo? Takže my o moc rychleji nemůžeme. Zkusíme předjet tříválcovou Fabii, hele.
jsme dokázali. Hele, a jedeme 100 a slyšíte tu hlučnost? To je ta absurdita toho auta. Jo? To auto při 130, nemáme otáčkoměr, spočetli jsme to z převodových poměrů. Točí 4700 a celá ta karosérie je reproduktor toho hlučného motoru. Protože jak si za chvíli na zvedáku ukážeme, tak motor v tomhle autě je vlastně součást zadní nápravy. On drží příčné síly, takže on musí být v karosérii uložen úplně natvrdo. Slyšíte to? To jedeme 110. Takovejhle kravál celou cestu lidi měli, když jeli z Prahy do Brna. A ještě byli rádi, že vůbec něčím jedou. Dejte si ruku na střechu. Ta střecha je úplně basový reproduktor. Celé to auto je pojízdná reprobedna toho malinkého motoru vzadu. Tak to je na tom autě to, proč ho mnozí tak milují. To je to naprosto charakteristické, ten zvuk těch dveří. Ten zvuk je tvořený aretací těch dveří s volným čepem. Tady už místo toho čepu někdo dal dokonce jenom šroub. A proto ty dveře mají takovýhle zvuk úplně nezaměnitelný. To je prostě ten zvuk, táta přijel z práce. Ten, co si z dětství všichni pamatujeme. Poslouchejte. Žádný jiný auto na světě. A teď to zabouknutí těch dveří. To má taky takovou kovovou ozvěnu, naprosto charakteristickou. To i kdybychom nenatočili nic jiného, tak to je to největší poselství té modelové řady Škoda 742. Takže v dobách Škody 1000 MB byl ten motor velice moderní technologicky, protože to byl tlakový odlitek z hliníku, čili blok toho motoru je hliníkový. Ale už tehdy byl velmi konzervativní konstrukčně. To tříložiskový motor OHV, dva a dva sací ventily mají společný kanály, dva ze čtyř výfukových ventilů mají společný kanály, čili pouze pětikanálová hlava. To všechno ten motor pak nesmírně limitovalo ve zvyšování otáček a specifického výkonu. Když vidíte takhle, že je to číslo motoru na takovém širokém nálitku a že je tady takovýhle tlustý žebro, tak to znamená, to je velká zajímavost. To jsou motory, které se dělaly už poté, co se začaly dělat motory pro favorita a mají vystužené bloky. Takže pokud jste něco slyšeli o tom, že ty motory tyhle z těch škodovek nebývaly nic moc, že po 100 tisících bývaly zralé na generálku, tak ano, je to pravda. Ale zároveň, pokud vám někdo řekne, hleďte, to jsou keci, já měl 120, ta najezdila 250 tisíc kilometrů, tak měl právě tento motor. To vystužení obrovsky pomohlo. Ten blok se přestal pod plynem kroutit. A těm motorům se obrovsky zvýšila životnost, opravdu obrovsky. Přišly i lepší materiály, tak čili motor v tomhletom autě je v podstatě věčný. Ten už nikdo v něm neutahá, jo. Možná se jednou bude dělat nějaká hlava, musíte tam samozřejmě přilívat náhradu olova, protože to je litinová hlava, která nemá tvrzený ventilový sedla. No, pak jsou věci, co tady musíte zvládat, když takovýhle auto chcete. Jo, musíte si umět seřídit odtrh v rozdělovači, to dokonce popisuje návod k obsluze. Hlavíčko odklopíte, budete v tom seřizovat odtrh, musíte v tom mazat plst. Jo, tady pozor, nikdy nedotahovat moc tenhle šroub, kdo ho moc dotahuje, a to i tohle auto bohužel už má, tak prohne víčko karburátoru, pak to přisává falešný vzduch a chcípá. Je to jedna z těch asi tisíci příčin, proč ty auta na křižovatkách chcípají. Jo? Ty auta chcípají i z leknutí. Prostě jak šlápnete moc na brzdu, tak se zavlní hladina v karburátoru, jak to bylo seřízený emisně natěsno, tak to chcípne. Oni chcípají třeba i proto, že když někdo měnil řetězový rozvody a mu tam to kolo nešlo, tak do toho bušil, jak do toho bušil, tak ustřihal nosy na axiálech, na axiálních ložiscích. Takže vy, když se šlápnete spojku, tak celou kliku zatlačí do zádu, motor se skříží a zhasne. Proto prostě 120 opravdu chcípaly na křižovatkách, byla to jejich nejdebilnější vlastnost, to už jsem říkal. No jinak motor tady máme v takovém nějakém stavu běžným, úniky oleje lehce spod výka ventilů, tam je gumokorkové těsnění pod tím výkem ventilů, typická věc tehdejší. Ono neexistuje žádný způsob, jak posoudit, jestli to auto stojí nebo nestojí za 120 tisíc, proč je to věc emocí, vzpomínek. Jestli za to stojí vám. Jízdně to auto, jak jsme si řekli, ono krásně péruje, ono tak pěkně plynule zabírá, ono vlastně vůbec nejede, ten zvuk motoru zezadu, zvuk dveří, strašlivá hlučnost, když se jede rychle. Dobrá, to jsou věci, které si položíme na nějakou misku vah zážitku, nikoli v dopravního prostředku. To auto neměříme jako dopravní prostředek, ale je jasné, že za ty peníze, když ho prodává firma, která se snaží nazývat Mototechna Classic, tak by mělo být v naprosto bezvadném stavu, mělo by být excelentní. Takhle vidíme stroj spíš jako lehce patinovaný. Ano, původní, ale kdyby to někdo pečlivě rozleštil
a nepodařilo se mu neprojet hrany plechu vlaku, což se lidem často podaří, bohužel při rozlešťování, tak by to mohlo být daleko hezčí. Ale pojďme se podívat, jaký je stav toho auta ze spodu. Je, hele, tamhle je zajímavá věc. Podívej, tady máme takhle okousanou pneumatiku. To si říkáte od čeho? A ona je okousaná tady od toho blatníku. A já tuším, že něco objevíme a že to bude něco moc typického. Za chvíli si to ukážeme. Hele, je to tu. I tohle to opravdu velice zachovalé auto, které má na je to 71 tisíc, tak už zažilo to, co byla asi nejhorší závada a konstrukční necnost 120. A to upadlo mu kolo a projelo se po zadním vlastně štítu brzdového bubnu. Upadávaly jim kola proto, že to kolo je tam nasazeno na kuželu. K tomu kuželu je přitažené maticí, ale aby se příčné síly přenášely na ložisko bez vůle, tak tam je taková podložka. A volba správné tloušky podložky je obrovský od situa zkušenosti mechanika. Když je ta podložka moc tlustá, tak ono si to v tom kuželu nesedne a ohýbá se to v té matici. Až jí to jednoho dne ulomí. Když chcete vědět, jestli to vašemu autu hrozí, tak ho tlačte pomalu po rovné podlaze. A když uslyšíte ze zadního kola vrzání, tak v tom kuželu máte vůli a za chvíli vám upadne kolo. To byla opravdu nejzajímavější, v podstatě jedna z nejčastějších závad těch aut, že jim upadlo kolo. A tady si dobře ukážeme i tu příčinu té naprosto absurdní hlučnosti toho auta. Podívejte se, ty podélné ramena tady chytají pouze brzdné a akcelerační síly. Ale příčné síly chytají samotné poloosy a přenáší je do motoru. To drží motor s převodovkou, tenhle ten celek toho hnacího agregátu. Proto tady vzadu jsou pouze dva malé velmi tvrdé silen bloky. A tady jsou taky dva silen bloky na motoru, taky dost tvrdé. Ten motor je tam natvrdo jak v závodňáku. A proto to auto, které teda vůbec nezávodí, opravdu zvuk jak závodní stroj má. Pak když přišlo Garde v 81. roce, tak to jako první dostalo nápravu, která má odtud ještě takhle šikmý rameno. Jo, takže to rameno je trojúhelníkové a najednou drželo i příčné síly. Tady byly normální polosy suché, takzvaná lebra, které se umějí vlastně při propružení už prodloužit. A kola stále zůstávala k vozovce kolmo, takže se násobně zlepšily jízdní vlastnosti, úplně řádově. A to auto zásadně stichlo. Bohužel jen velmi málo sedanů dostalo tohleto lepší řešení s těmi vlečenými rameny. V podstatě GLSO a LSO od 83., 130 od 84., pak nějaký velmi minoritní 120 LX a pak takové ty 135, 136 na konci. To byly 5000 kusové série z motory už pro favorit. Takže skoro všichni prostě v tom sedanu měli úplně až do konce tohleto naprosto konstrukčně špatné řešení, které způsobuje obrovskou hlučnost. To auto někdo ze spodu postříkal nějakým olejem. Olejem, který všude takhle provzlínal. Teda musím říct, že ten stav je opravdu excelentní. Tady to vůbec není orezlý. Tady tyhle, ta přední stěna, ten nosník, vůbec žádná rez nikde teda. To musím říct, že oni 120 nebyly špatně protikorozně chráněný. To už bylo chráněné elektroforézou od 86. už je celé spodky a v podstatě lidi řeknou, ty auta zrezly. Ale řekněte mi, který tehdejší auto rezlo míň. Auto z přelomu 70. 80. let, snad Opel Kadett, nebo Ford Escort, nebo Fiat Ritmo. Ty auta bez údržby vydržely 10 let. To Fiat Ritmo měl být úplně natrout po 6 letech, jo. Čili ale tohle auto je opravdu teda v excelentním stavu, je fakt jako nádherný. To proto auto prostě opravdu nejezdilo v soli na nejvýš, když pršelo a ani na to bych si moc netipnul. Čili fakt je moc pěkný, jakoby všechno, na co se podíváte, pryžové části. Tady na té straně, kde upadlo kolo, dokonce někdo vyměnil i ten silen blok, tu takzvanou buchtu. Tady na druhé straně, jestli se kameramanovi podaří se otočit, je původní a popraskaný opravdu jenom zcela minimálně, v podstatě vůbec. Čili ono to fakt, to auto jako je strašně krásný, podívejte se na všechny brzdové hadice, na tyhle ty zákoutí té karosérie, všude to bývalo už plný rzy, jako ty úniky oleje, to tady patřilo k žánru, to bylo skoro novýho auta, ale fakt jako to auto je teda tím stavem extrémně pěkný, jo. Když s ním budete chtít jezdit, tak si určitě sundejte tady tenhle ten kryt a podívejte se, tady pod tím jsou takzvaný buštíky, protože ty obrovský trubky chlazení, kterým se říká ropovody mezi škodovkářema, se do toho auta nedaly namontovat v celku.
Jo. Takže tady jsou takové pod tím gumové spojky a to bývá nejčastější místo, kde začne chladicí kapalina téct, čili máme asi 115. důvod, proč to auto může uvařit. No. Pak samozřejmě věci, co už u dnešního vůbec nejsou, svislé čepy, takhle krásně obalené olejem, protože ty mažete tak, že do nich maznicí, tamhle z druhé strany je maznice, jestli se to podaří zabrat, tak do nich vtlačujete vazelínu, takovou velmi řídkou vazelínu A00 se jmenuje. A tu do nich vtlačujete, no a ona takhle vytlačuje tu starou, čili to, že ten svislíček vypadá takhle, tak tady na rozdíl od Nissanu Patrol, o kterém jsme mluvili minule, není závada, to je normální stav a naopak to svědčí o určité údržbě. Jo. Kdyby byl někdo opravdu pintlich, tak to pečlivě utřel, ale na funkci to nemá vliv. No jo, no 120 tisíc, co myslíte, dali byste to za to, nebo je to zlodějina? No jo, no to opravdu se nedá říct, no kolik jich bude ještě někde takhle hezkých, že jo. Schnily všechny, byly časy, kdy si jich nikdo nevážil. Já tady fakt žádný závěr neřeknu. To je na každém.